Takže tuška lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám u mého dalšího videa. A dneska je to Monkey Go Happy. A je to taková jsem na superhry.cz, budete mít odkaz v popisu videa. A já jsem se rozhodla, že tohle bude nová série a budu hrát online hry na různých prostě třeba na herní a takovýhle prostě těch stránkách, kde jsou online hry. A vy mi budete psát do komentářů a co mám natočit, jakou hru a online prostě online hru a já to potom natočím, takže po této videu mi pište, jakou hru mám další jako natáčet. Takže my se asi pustíme do toho a jdeme na to, takže jednička. Já to hrávala, já vím, jak se to hraje, ale už stojí, to už jsem dlouho nehrála, asi takhle. Tak to. Hustý. A to jako už mám? Aha. Počkej, co to hraje to? Jo, hodně to hraje, hodně nahlas, pardon, já to tam nějak zkusím to tak jo. Druhý complete. Zkusíme to dneska dohrát. To je šestý lístek. Nebo ne, to je trojí lístek. Vždycky takhle budu jezdit po obrazovce. A tady mi takhle ukáže se. To, co tady mám dělat? Počkej, jo, tady něco. Hustý. A teď tohle asi to. Oh yeah. A nechytrá, nechytrá. Hustý. Oh, aha, já jsem jim našla. Oh, to je lehký. Onk, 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 onk. Vždycky co jde takhle, jo, tady. Tuk, tuk, to tam. Děkujeme za košíček. Hop, hop, hop. Jo, teď zazbírám ty jablíčka. Aha, jo, musím dát po jednou, no tak to je pěkně na nic. Vyslyšíte hodně mojí myš. Tak já si to dám nějak tu myš daleko, abyste to tak neslyšeli. Dvě apple, jedno apple a hotovo. Ťuk, ťuk. Vydávám to. Oh, ty oči. Oh, I see you. A co teď jako? Ťuk. Oh, ona nám za to dala jídlo. No to je hustý. A jste raduju. To asi dneska doděláme. Takže. Hop. Hop, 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 hop. Oh. Oh. Teď jsem tady klikal na tu stránku. No, počkej. No to není krumpáč, no tady. A teď já mám postavit tam toho panduláka, ne? Jsou totiž ty havrany. A to tady mám něco, jakoby, jakože. Co to mám dělat? Vážně nevím, co tady mám dělat tentokrát, jako vážně už to není zase tak kliky. Něco mám udělat s těma hrábem určitě, ale nevím co. Klik, klik. Zase. Tam tak překáží. Počkat, zkusíme ještě třeba něco. Jo. Tak, teď to určitě jo. Aha. Očkej, neži. Hlavičku. Oh, to je krutý. To je hodně dobrý, ta hra mě baví. Tak jo. Ještě nám chybí docela dost, takže bych se pospíšila. Tady budu... Oh. Já to fakt ale tu hru jako zas tak jako neznám, jo? Já tady prostě klikám náhodně. Asi klíč. Další poznak. Koš. Asi tohle. Jo, Oh yeah. Omlouvám se, že to teď není s webkou, ale
moc se mi do toho nechtělo. A teď asi do toho baterky, ne? Počkej. Jo. Hustý. Hop. Robote, běž. Jo, stage shows. Zapneme. Co to je? Jo. Press to play. To je blbá hra. Já jsem to dostěla. 3, 2, 1, hop. Hop, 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 hop. Jo, ještě jsem to stihla. Tady musím mít skóre. A dohraju tuhle debilní hru. Hop. Jo. Hop, hop, hop. A hopla. A hopla. A z tisíc, ne? Nebo kolik? Ne. 900? A hopla. A hopla, hopla. Ne, se nedá stíhat. A jakože hopla. Jo, jo, asi jo, 1000. Hm? Tak, 7. Já nevím. Aha, on potřebuje. To co tu mám dělat? Tady je to zamčený, počkej. Jo, hustý. A tady to mám nabarvit nebo? Jo, aha, jako, jo, to je chytrý. To je dost chytrý. A ty oni můžou přejít, ne? Jo. To je, tak to je dobrý. To je vážně chytrý, jakože už nahráváme 7 minut a docela to zatím dávám. Žem, žem. Klíč. Asi sem. Nevím, jak jsem to našel, tady nějaký. To má patřit asi sem. A ty si, a on si tady prostě vezme takhle, ten čau a jdeme hrát. Brum, brum. Game over. Je, ne, já to musím hrát, já to nechci. To je taková kravina. Aha, mám zase penízek a jdeme. Hop. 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 Jo. Hop. Hop. Jo, jak jsem to vyhrála. Nevím jak, ale tak OK. Hradík. A něco pozbírám, co tady může. Co to je? Počkej. A tam. A rozbijem to. Aha, já ještě musím najít. Aha, tady. O, ještě, ještě, ještě. Oh yeah, a boom. Kde se budou radovat? Stají to, se vážně budete radovat? A to kde mám najít? Aha, jsem ani nevěděla, to jsem dělala náhodně, to ještě jako, že jsem, to se mi podařilo. To je dobrý.
Tak jo, jedeme 9 minut a... Zastavte to! Já to chci zastav... Žum, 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 žum. To dělá sama? Aha. Tak to jako jen tady stojím, jenom prostě tak jako... Nic se tu dělat nedá. Nebo to mám nějak chránit. Halo, poraďte mi někdo. No tak stejně už to za chvíli. Bum, bum, bum. A vybouchni, vybouchni. A z toho se jako budu... Aha, tak já to mám nějak zastavit. Ne, ne, nechoďte tam. Aha. Já to mám tady postřílet, aha. Tak to jsem nevěděla, že je nahoře pistole, jakoby, jakože, jako... Bum, bum, bum. A ve skutečnosti slyšíte to klikání, já to zkusím tam nějak stlumit, ale když to nevyjde, tak to asi nevyjde. Oh yeah, zabijte to, zabijte to, zabijte to, zabijte to, zabijte to, zabijte to. Oh yeah, a tohle už je lepší. Zabijte je, zabijte je. Ničí mi nějakou... já nevím. A bum, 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 vybouchni. A bžum, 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 bžum. No, no, Hop. A bum. Juhu. A opičky vyšly. Ještě 5 levelů. Tak co to je? Aha. A to tu mám jako nějak tak jako naklikat, jo. Jakože... Ale to ne, já nevím. Já vůbec totálně nevím, co tady mám dělat. Tak počkej, pojedu takhle. Nine. Das ist 13. 1. 3. 4. Nem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Já jsem dobrá. A fú, odfoukni to. Mně se jim nelíbí, jak se odfoukávají, aha. Tak to jo. No. A aby ta, tak mi dávejte nějaký, aby nebyly zas tak prostě krátký, jo? Jako třeba tady toto jde tak na těch 15 minut. Ne! Aha, jo, skolik tady to. A brum, brum, brum. To co tu mám dělat? Jako já vážně ne, je to dost těžké. Hip, hip, hurá. Jakože, jo, aha. Už to chápu. A brum. Yes. Možná i na díl to vyjde, protože já jsem totální lama a... A já tu mám hledat tyto... Tyto... Aha, takhle. Sluníčko. Popojdi molečku. Můžeš to nechci. Aha, tady. A to, co teď mám jako dělat, jakože bych ráda věděla. Tak to. Buď osvícen.
Budíš světlo. Tudíž světlo. Aha, já mu to mám. Jasný. A tady to mám vykopat. Že tam bude poklad. Tam bude poklad. Tam bude poklad, tam bude... Aha, tam bude toto. To je poklad, jak hrom. A ven. A ven. Už to chci mít dohraný, už mě to nebaví. A ven. Hop. Trn. Aha, tohle potřebuje se malinký. Hop. Hopla. Jo. To se potřebuje mega velký. To je prostě mega. To je megální a už to bude mít na 20 minut, tak vyjde, takže určitě je to super. Nevím, co sem dávám, ale něco tam hážu. Zamíchejte to, ten hnus. Aha. Hola ho. Já jsem to nějak nedělal podle předpisu. 2, 3, 4, 5. Raz, dva, tři, myslím, že jsem tam dala, tohle už jsem tam dala všechno a banánek. Já to mám nějak špatně, raz, dva, tři, čtyři. Já si mají jméno znova. Takže, hop. Takže, tady to mám mít, raz, dva, 3, 4, teraz a 2 a teď to raz, 2, 3, raz, 2, 3, 4, 5 a co je tohleto? A co tohle? Aha, to je tady to. Musím najít poslední ingredienci. Aha, to je kvítek. Na. He, to je hustý. A final stage, jdeme, click to start, go. Oh yeah. OK, nějak jsem to dala nebo nedala, uběhl mi čas. Já se vám pro toto video loučím z online her a napište mi do komentářů, jaký mám jakou další online hru, nějakou takovouhle na 20 minut nebo na 15, nebo prostě nějak tak do 20 minut natočit a já ji natočím. Takže já se s vámi loučím, děkuji za zhlédnutí, mějte se a tuška lidi!